příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem velmi, velmi vzácným je Jirka Kuchař. Dobrý den. Se kterým se znám už drahně let. 20. A hned bych začal takovou vzpomínkou, protože bych řekl, že taková klíčová. Kdysi tady fungovalo před těmi 18 lety Radio Limonáde Výhoe a byly tam ezoterické večery, tuším ve čtvrtek nebo v pátek. A jeden ten večer tam byla unikátní sestava. Teda kromě nás dvou, že jo, tam byl emeritní velmistr svobodných zednářů, velmistr Rose Cruciano, že jo, Michal Ben. No a pak jsme tam dali chvilku prostor takové šikovné dívce, která se jmenovala Alžběta Šorfová. Ano. Ta tam přicupítala, že jo. No a po těch 18 letech jsme ve studiu Alžběty Šorfové. Tak to má být. Kruh se uzavřel. Jo. Jo. To byly skvělé večery, kde i ty si vodil velice zajímavé hosty, třeba Milana Celápka. Jo. A potom naše, tak bych řekl, pikantní druhé setkání zajímavé bylo, a to budeš povídat ty, když na Karlštejně Kastelán zjistil, že se mu tam v noci chybou předměty, tak jsme udělali výpravu v noci na Karlštejn. Vzpomínáš? No jo, no tak doktor Kubu, to bylo skutečně jako... To byl náš člověk. Jo, jo. Když tam prý není. Myslím, že není, no. Byl jsem tam, no, že i ta, že přešli někam, myslím, k Jičínu na nějaký ústav. Přešla jeho žena, mám pocit. Já mám na Karlštejn ještě silnější vzpomínku. To tady byl Tim Wallis Murphy. A tím předloženým zemřel. A my jsme tam byli v kapli nahoře, v té věži, kde pan Kastelán, protože jsme se znali, tak nám dovolil tam jít ve větší skupině na díl. A tím se takhle rozhlížel, úplně fascinovaný, říká, té kaple svatého Grálu. To bylo v roce 2008. Mm-hmm. To byla nádhera. No tehdy v té sestavě tam byl Ivan Mackele, že ho zahadolok? Samozřejmě. Ivan, hlíte, já jsem, teď je červen 2020. Jo. Já jsem si myslel, že v dubnu vyjdou vzpomínky moje, které se jmenují Léčitelé, Jasnovici a Mágové. A tak asi budu muset je o rok odložit. A Ivan tam samozřejmě je. Je tam se Standou Motlem, protože oni byli jedna ruka ze začátku, jo. Znali se ještě dřív, než já je oba. Ivan přijel vlastně do Vlašimi na seminář v roce 88, to bylo už tehdy, za toho minulého režimu, to byl fakt záhadolog. Ne, že se pasoval, jo, na něj, ale on byl. A Ivan tehda, jak to říct, on by, jeho zajímaly věci, které absolutně nebyly jenom, to je záhada, ale hledal za nima to, co se odehrávalo právě na tom Karlštejně. Jo. Třeba my jsme ho vzali, když tady byl Holger Kalweit, tak jsme ho vzali na Kounovské řady. To byly rozkošné věci. Mm-hmm. On třeba mi říká, že co ty místa tady vidíš, to jsou místa síly. A Holger na nás volá 100 metrů. Jirka, to jsou místa síly tohleto. Ivan to znal z té stránky neviditelné, řeknu to, jak to, jo, bylo. No pak tam byl Slávek ze Solidní nejistoty, no, že jo? No jo, tak samozřejmě Sláva Rajnoch, to byl, no, démon. Jo, úžasný. Pak nějaký místní člověk, který maloval energie, toho jsem moc neznal. Pak Jirka Jablonický, že jo, astrolog. Ano. No a Otakárek, že jo. Tak. Šmitke. No on tehdy nafilmoval ten záhadný objekt, který jsme cítili tu energii. Já jsem ho nafotil, na druhý den vyvolal film. Prázdno, černo. Já vyvolal prázdno, černo, že jo? Či záhada tam byla. Pokud se týká podzemí, tak nejsilnější věci, co se, pokud jde o fotografie, jsem viděl od Stanislava Motla. To je nepřekonané, ten duch z Jihlavy. Jihlava, no. To je nepřekonané. My jsme udělali s ním o tom knihu Strážce brány. Stanislav, on se tomu brání. Stanislave, zdravím. On se tomu brání. Kdybych řekl, ty jsi záhadolog, tak to ne. Jo. Ale ten toho viděl jako my dva dohromady a to ještě na kvadrát.
Ale já bych se vrátil k tobě. Ano. Ty jsi vlastně, samozřejmě už před listopadem jsi byl v této branži, kdybych řekl, ale po listopadu ty jsi tady rozjel dva projekty, které jsou pořád životaschopné, a to je Regenerace a Eminent. A nebo v obráceně. Eminent a Regenerace. Řekl bych, Eminent dělá nejen knížky, ale hezké knížky a některé velmi krásné knížky. A Regenerace, to bych řekl, je takové číslo jedna v časopisech o duchovnou ezitoriku. Jaroslave, to si opravdu myslíš? No, to si určitě díky, myslím. Děkuju. Jsem o tom plně přesvědčen, že jo? Děkuju. Jo. Ale taky bych řekl, že mnohé ty knížky si napsal ty. Snad mi to pán Bůh odpustí. A napsal si něco sám samozřejmě a něco si napsal třeba s Mariánem, že jo, Jelínkem. Ano. Myslím, čtyři knížky. Je to tak. Duše, duch a tělo? No, já jsem ho navštívil poprvé před 15 lety, když byla výluka NHL, a tehdy mě překvapilo, že hokejový trenér se zajímá o tyhle ty věci. Je. Takže on byl jeden z několika mých spoluautorů, ale na tohleto téma zatím se dá říct jako nejsilnější. A no, myslím si, že v těch prvních dvou, to se jmenuje Poznej sám sebe a Úspěch a jeho spirituální dimenze, jsme dokázali popsat, že tohleto opravdu velice úzce souvisí. Jo, mám to. Teď v té poslední, ta se jmenuje Tajemství životní motivace, tam je naprosto úžasný příběh Mikea Tysona. To by vůbec člověk neřekl, že Mike Tyson by mohl patřit tady do tohletoho prostě sféry. Jo. A on měl trenéra, ten se jmenoval Kazda Mato, a tenhle ten, to byl taky sparring Muhammada Aliho. A ten mu říká, jednou za ním přišel Norman Mailer, spisovatel, a byl u tréninku, celý ten trénink viděl, protože o tom chtěl psát, pak za ním šel a říká mu, pane Damato, vy to nevíte, ale vy jste zenový buddhista. A tyhle prvky zenového buddhismu to naprosto jako jasně u Tysona byly vidět. Takže je to, pro mě je to úžasný, že tohle to se dá najít tam, kde někdo něco dělá dobře a kde to dělá rád. Mm-hmm. To je můj případ. Jo. No, řekněme si, tak dneska to vypadá všechno samozřejmě, všechno běží a tak, no ale šel jsi do určitého rizika, ne? Když si. No to teda nešel. Jak to? Vydávat časopis není riziko? No tak pozor. Vydávat časopis, ten je od roku 1993. A když jsme ten tým postavili na začátku, který to začal vydávat, tak bylo jasný, že prostě to nejde nedělat dobře. A pokud jde o Eminent, tak já už jsem se v roce 1988 seznámil s Jiřím Jančou. A to byl první náš autor. A kdo znal Jiřího Janču osobně, on teda není už 15 let mezi námi, tak ví, že s Jiřím Jančou prostě šly věci úplně sami, jak po másle. To byl nepřekonatelný pro mě do dneška. Třeba herbář léčivých rostlin, který dělal se Zentrichem, tak to je v prodeji neustále mezi 10 nejprodávanějšíma, protože všichni, když se podíváte, prosím vás, když se podíváte na web a najdete si herbáře, všichni z nich opisujou. Úplně všichni, i když se tváří, že ne. Ten, kdo je poctivý, tak ten to uvede. Kdo není poctivý, tak se vytahuje, jakože na to přišel on. Čo byl neuvěřitelný. Já, určitě, a taky si poznal Kožíška, že jo? No jo, Karel Kožíšek, a tak to jako bylo. A ta knížečka? Tak to není knížečka, ona má formát A4. Právě. Jmenuje se Kniha, která léčí. Helice, Karel Kožíšek byl vrchol. To byl vrchol můj, pokud se týká těch věcí, řekněme, se týkají parapsychologie a psychotroniky. To byl vrchol každého. A jeho odchod v roce 95, to je 25 let, Jaroslave, tak to byl, tím to tady pro mě skončilo. A když jsem potom viděl na různých těch akcích, na těch veletrhách, jak někdo dělá jako tu automatickou kresbu, tak jsem si vždycky vzpomněl na něj, na to antre. My jsme tam přijeli s jedním lékařem, ten zemřel letos v lednu, je to, už o tom nebudu mluvit. A on, když ho viděl Kožíška, tak mi říká, že to je podvodník. Ho musím hned otestovat a jdem na pivo, protože to je. A test vypadal takhle, jo. A on mu říká, pane Kožíšek, já nemám tady ani fotografii, ani ústřižek vlasů.
A Kožíšek mu říká, no tak si ho jenom představte. A víš, jak on to dělal? On měl papír, tušku a už ho máte, mám. Teďka tak za botu tušku papíru a udělal si siluetu, takový dvě panenky. Jo. A pak začal kreslit, ale to mu jela ta ruka sama najednou. Úlet. A do toho ticha on říká, neskoušejte mě, ten je mrtvé. Teď si představ, to byl rok 91, byl podzim. Já si říkám, to není možný, že by byl ten doktor tak mazaný a dal mu mrtvého člověka. Teď úplně znám a ho zvedám oči. On je má zapíchnutý do stolu a říká, pane Kožíšek, kdy umřel a na co? Takhle drze. To byla pravda. Jo. Kožíšek vzal znova do ruky tušku, znova se rozjel a říká, mladé, je to tak 2-3 roky, 3-4 roky a já končím v oblasti kyčlí. A doktor o chvíli ticha říká, byl to můj kamarád, zemřel, je to 3,5 roku na rakovinu konečníku. A pak bylo všechno možný. Náš veliký příznivec a skutečně jako velký nadšenec pro tyhle věci, protože on měl rád přírodu, byl doktor Přemek Podlaha. Je. A když byla tiskovka, tak on tam vzal Karla Zicha. A v noci, noční tiskovku jsem svolal na 10. večer s Karlem Kožíškem a jeho vnučkou. O to úžasný naprosto. Úžasný. No tu knížku má doma jako Biblii, že jo. Nejenže je v tom ta energie, ale on navíc uměl malovat. No jasně, on byl prostě... Ale jenom tě upozorňuji, když na to přišel, že mu ruka kreslí sama. A to je, možná to berte jako varování pro lidi, kteří by s tím chtěli si hrát. Tak strávil rok v blázinci. Protože nevěděl vůbec, co se děje. To bylo, já nevím, třeba rok 81, 2. A on říkal, na to měl, ta brněnská umluva je zvláštní. Strojčil jsem, mladé. Jo. Strojčil. Ne, tak to bývá šok, že jo? No, pro něj úplnej. Vzpomínáš docent Král? No jo. Ten taky skončil v léčebně, že jo, když se vrátil. No jo. Protože byl očištěný a ty plomby mu opravdu vadily. No jasně. Jo. A to mě mrzí, o něm jsem to psal ke konkurenci. Jaroslave, prosím tě, to nevadí, hlavně si o něm napsal. Teď, už je to jedno teď, rozumíš? Protože hele, já když jsem teď během nouzového stavu volal pár kamarádům, tak jeden mi říká, důležitý, aby po nás něco zbylo. Protože tady ten trend, jako obecný trend je, buď to musí být úplná senzace, že to prostě půjde jako hned. To jsem zažil třeba, když jsem objevil Hitlerovu sbírku v Čechách. Tak to měla jedna televize prostě jako v těch prvních, úplně v těch nejprvních, jak se to jmenují, ty řádky. Ale jinak taková ta jako poctivá psychotronika nebo parapsychologie, to nemá pro nikoho smysl. Tady je potřeba krev, smrt. A nebo to musí být něco jako třeba Rosenheimský případ, ale takový věci naštěstí už se nedějí. No to kopí osudu, to je taky dost dlouho téma. No kopí osudu, to je úplně zásadní téma, protože bylo vždycky pro mě a to byl vlastně moment, kdy jsem se seznámil s tím Wallisem Murphym, protože on udělal s Taylorem Ravenscroftem druhou knihu, ta se jmenuje Znamení bestie a Tima jsem potkal v Londýně, pak jsem ho sem zval, to bylo fantastický s ním. On mě třeba upozornil na Garabandal, protože já, když jsme začínali s Marcelkou, tak ona je z Českého Těšína, tak jsme jeli po silnici a zabloudili jsme. Já jsem viděl Turzovka, tak jsem jel do Turzovky, chodím tam nahoře a tam mi říká, ptám se paní, jestli tam brožurka, jestli nejsou a ona, nechtěl byste ho navštívit. To asi to je, když přijedeš do Lourdes a tam ti někdo řekne, nechceš na kafe, zmerdat je tam Suvirusovou. A on, tak jsem šel za ním. Na to hned jsem ho vyspovídal, pak jsem za ním jel s magnetofonem, s kamerou, já s ním mám film. Já s ním mám film, hodinový film. Ten film nikde nepromítám, protože mě to o to rodina požádala, abych ho nepromítal. To je tam takový moment, který se považuje za rodinné tajemství a to já ctím. Každopádně, Mariánská zjevení, pak jsem byl rok na to v Mexiku
A šel jsem okamžitě samozřejmě na Tepeyac do Guadalupe, kde jsem viděl prostě to, do dneška tam visí to roucho z toho roku 1531, co měl na sobě ten Indián, tam se obtiskla Panna Maria. A do toho Tim mi říká, a znáš Garabandal? A to jsem viděl, prosím vás, zopakuju, Garabandal. Tam bylo Mariánské zjevení v roce 61 a jsou z toho záběry, které točili na kameru, co ty děti dělali během toho, když s ní byli v kontaktu. A pro Tima to bylo tak silné, on bydlel v takovém tom výběžku Anglie v Devonu, že se na konec života odstěhoval do Garabandalu. Tam to je ta oblast, to Španělsko, co se vylidňuje, tak ta si tam obsadil jako skvoter, protože tam asi bude všechno, my říkali prázdní vesnice úplně. A to byl jeho sen, prostě být tam, kde byli přímo v kontaktu. To mě připomněl s tím Mexikem, když byl ten slavný rok 2012, ano. Ty jsi v sídle regenerace, že jo? Udělal takový dýchánek, čekali jsme ten konec světa. Čekali jsme konec světa, ano. Že se tam i Marian protáhl tehdy. Pak tam někdo hrál na to. No, byl Ondra Smejkal asi na didžeridu. Na didžeridu hrál, no, ano. A nic, že jo. Ale vzpomněl jsem si... No, zaplať pánbu. No, právě jsem si vzpomněl na toho Duška, ano. Jak popisoval... Jako toho Duška, na Jaroslava Duška. Jaroslava Duška, jak z Mexiku popisoval, když se ptal těch místních, co ten 2012 potomkové popíjeli tu kolu a nějak jim to vůbec nepřišlo, že by to bylo nějak důležité. Takže my tu máme možná jiný vztah, jak ti místní, že jo? Mm-hmm. No jo. No, od toho roku 90 vlastně, když si vezmeme tady ty věci kolem a kolem, tak bych řekl, jeden z takových lidí klíčových z mého pohledu byl Klemens Kubík pro tebe. No jo, ale za Klemencem jsem byl až v roce 23. A do té doby samozřejmě jsem potkal celou řadu dalších lidí a nevěděl, že rok na to pohřebím Zdeňka Rejdáka. Zdeněk Rejdák, to byla pro mě zásadní postava mého života, protože on sice jako to všechno, co o něm, jakože byl Estébano, byl, ale to, já třeba jsem ho znal od roku 85, když jsme začali ve Vlašimi semináře o mezních otázkách astronomie. A přišel jsem za ním, mě bylo 25, jemu bylo 51. Úplně neznámý kluk a on mi půjčil 3 cívky, kde byly experimenty, které dělali na Slovensku, psychotronické experimenty, ale něco neskutečného. Úplně neznámý. A já jsem mu tehdy položil otázku. Vy jste jezdil za Břetislavem Kafkou, on byl z Josefova, po cestě do školy do Prahy. A určitě Kafka v knihách měl něco, co tam nenapsal. Co to bylo? A Rejdák mi říká, no já vám to povím a vy to vykecáte. Tak jsem mu musel slíbit, že za jeho života to neřeknu. A řekl mi to při posledním našem setkání a to bylo na podzim 24. A právě tu pointu, tu jsem si nechal pro knihu Léčitele, jasnovici a mágové, protože pro mě on je vlastně všechno dohromady. Ale co řeknu, pro ně u něj zajímavý. A když bylo po revoluci, tak mu říkám, pane doktore, je něco, co jste normálně o čem nemluvil? Koho jste v tom Rusku potkal, když jste tam takhle v Sovětském svazu jezdil? A on mi říká, potkal jsem se s Messingem. A to mě přišlo jako vtip. Wolf Messing byl Stalinův jasnovidec. A já jsem si myslel, že už dávno nežije. A Rejdák ho znal, on umřel v roce 74 až. A kdy jste ho viděl? A on ho v roce 68 za ním byl ještě před okupací. A ptal se ho, jestli přijedou. A on říkal, no přijedou a zase odjedou. A tehda mi vyprávěl, jak od něj dostal nějakou uzenou rybu slanou, jak ji tady rozdával, protože byla nepoživatelná. On ji neuměl udělat. To se muselo hodně rozmíchat z rýží. Takže Rejda, jasně, Klemens Kuby, to jako byla postava nad jiné. A já teď pro regeneraci jsem do čísla letního červenec psal o tom, jak nám Kuby při první návštěvě vyprávěl o jeho setkání s Dalajlámou. To je naprosto teda senzační. Byl dokonce, jsem myslím, jako šťouchal trochu vidlema, když vznikla ta slavná, jak nazývá Jaroslav Dušek, úzdravné operum L2.
A byl jsem na premiéře, bylo to naprosto teda strhující. Snad jí ještě někdy někdo bude hrát, protože to bylo pro hudba pro orchestr a didgeridoo, to se nevidí. A to ten celý příběh jako dostat prostě na pódium fantazie. Takže tak. No s Klemencem jsme i jako cesty dělali rozhovor, v nějaké restauraci jsem s ním povídal. Ale bylo to teda s podporou regenerace samozřejmě. Takže mám i osobní zážitek s docela zajímavým povídání. Mě nejvíc fascinovalo to, jak co jiní berou jako úžasné, tak on prostě se stal bretariánem, prostě, protože přestal jíst. Tohle já nevím. Já jsem za ním dlouho nebyl tam v tom... No to mi povídal. Je to možný. U Klemence mně připadá, že je možný skoro úplně všechno. Tak. No a říkal, no tak po půl roce jsem začal, protože děti říkali, tatínek nejí, tak mi taky ne. Tak začal jíst. A všichni umřou hlady a bude průšvih. No a ještě náš společný přítel Zdeněk Hajný, že jo? Zdeněk Hajný o mě vždycky chtěl vyprávět ode mě o ayahuasce. A já jsem u něj sedával hodiny v tom ateliéru a vyprávěl jsem mu, jako co, protože ty jeho obrazy, ty byly prostě, jak to říct, někdo samozřejmě, kdo jako neviděl tohleto nikde, tak si myslí, že to byly takové jako vypočítavé kýčařiny, ve kterých je něco, co prostě tam jako se chce od ezoterika, aby maloval. Jenže Zdeněk mi vyprávěl, jak jezdil do NDR na experimenty s, nejenom s LSD, ale se skopolaminem. A takže na to my jsme si rozuměli teda náramně. A to bylo naposled, kdy jsem tam vyprávěl u něj o ayahuasce. Jenže jak to tam bylo, ty šutry v tom ateliéru nahoře v té špici, tak já měl pocit, že mám tlak tak 250 a ještě kor ty vzpomínky prostě na ten prales, na ty rituály. Takže to bylo poslední a naposledy, co jsem o tom mluvil, to byl rok 2001. Jo. A jeho odchod teda byl pro mě jako velice smutnej a když jsem v tom krematoriu strašnickým takhle nahoře koukal jako na ty na stárnoucí prostě příznivce Zdeňka Hajného, na ty odcházející pomalu ezoteriky, tak to mě bylo smutno, protože dva roky předtím jsme se takhle loučili s Pavlem Váňou v Novém Bydžově na hřbitově mu můj kolega Petr mu házel na rakev tři pampelišky, no to ti připadá, že se ti to zdá. Yeah. Rozumíš, jako že jsi to někde viděl ve filmu, akorát, že bohužel ty jsi prostě v tom filmu. Právě to bylo zajímavé, že ten docent Král, jak on říká, jako se odstal u Boha, prožil tam ty hodiny a vrátil se, tak on byl zmatený, nevěděl vůbec, co se děje kde, protože on na fakultě matematicky dokazoval, že Bůh neexistuje, tak ho vlastně přivedlo k tomu, k čemu pak směřoval, že v knihkupectví uviděl obraz Zdeňka Hajného a říkal, tam jsem byl. Ano, tam to jsem byl. Přesně sedělo. To naprosto přesně sedělo a kdo má doma vodní originál, tak musím říct, jako Kožíšek měl takový termín, že něco valí. Jo. A ten jeho originál, teda ten valil až moc. Já tady vyndám z těch knih, co jsem přinesl, my tady máme Kubyho, Duška Jaroslava Země, vyndám tuhletu, která se jmenuje Děti nového věku a řeknu, jak vznikají příběhy knih. My dostáváme nabídku na rukopis tak v průměru jednu denně. Jedna denně je průměr. A já na něco, nezlobte se, říkám to teda jako nerad, ale vůbec nereaguju, protože třeba jsme dostali nabídku na vydat soupis diod, které se vyráběly v 50. letech. Já ani nevím, co je to dioda, ale tahle ta kniha přišel mail od paní Jany Štrausové z Dobříše, bylo 11. večer. A byl tam telefon a já jsem jí okamžitě zavolal na to číslo, ona to nevzala, protože si myslela, že jí někdo nabízí levnější plyn. Tak jsem jí volal druhý den po obědě a další den jsem za ní do Dobříše jel. A ten princip je v tom, že ona dělala v mateřské školce a děti jí vyprávěli, tu byste si se měli pozvat, a děti jí vyprávěli o svých minulých životech. A já jsem něco podobného zažil, takže jsem věděl naprosto do detailu, o co jde, do detailu.
A je to, a ona mi dovolila, abych napsal do té knihy doslov, který se týká pojetí reinkarnace u Rudolfa Steinera a Carla Gustava Junga. To jsou moji nejoblíbenější autoři. A pak jsem tam udělal takovou jako chronologii názorů a různých i důkazů reinkarnace v historii lidstva. To mě teda velice bavilo. Děti nového věku. Takže to je naděje. To jsme vlastně my jednou. Jo. To jsme vlastně my jednou. Jak říká Dalaj Lama, až budou šaty příliš obnošené, tak je opustíme a přijdeme do nových. Budeme se muset ještě asi trochu očistit. Snad to nebude tak drsný, jak se bojím. Ale kdo ví? Kdo ví, jestli se vrátíš, člověče. Ty třeba dostaneš už nahoře křídla a zůstaneš. Myslíš? No. Tu máš zásluhy, ne? Nějaké taky. Jinak já jsem tu paní slyšel na, myslím, na Facebooku, nebo někde bylo povídání s ním. Velmi zajímavé. Právě mi to utkvělo v hlavě. Paní Jana Štrausová je opravdu úžasná. Byla to, pro mě to byla jako obrovská čest tohleto u toho bejt. Ta kniha je, jako, můžu to říct, snad je to bestseller, já jsem to vůbec nečekal, protože jsem si říkal, tuhle tu jako záležitost, prostě budou lidi se dívat skrz prsty a říct, to maluje náš kluk taky a nemluví o tom. Ale tady je to opravdu dokonale z důkazu, dokonce tam je příběh jednoho kloučka, který vyprávěl, jak česali mangostanu. A ona říká, já jsem to nikdy neslyšela. A on taky ne. Až pak zjistila, o co jde, co to je mangostan. A on to říkal mangostan. A paní Štrausová s těma dětma pracuje, vidět, že je prostě miluje. Když byla nouzový stav, tak jsem jí volal. A ona už učí na základní škole a říkal jsem jí, a nechybí vám děti? A ona strašně, to si nedovedete představit. Úplně mi plakala. Plakala. Tak to je právě skvělé v tvém povolání, že potkáváš úžasné zajímavé tak, lidi. Takhle to je. Děkuju všem zajímavým autorům a Janě Štrausové. Já jsem měl štěstí tady v té branži, ve které se pohybuju, řekl bych na tři postavy, s kterými vydrželi doteď. Jedna z nich je Martina Kociánová, která je skutečně jako velice bezvadná a nesmírně poctivá. Druhý je Milan Calábek. To je prostě chlapík, kterého jsem, jeho jméno jsem slyšel poprvé v roce 1981. Přišel sekretář od profesora Kahudy a přinesl noviny. Ty noviny byly z Filipín. A na těch novinách bylo napsáno nejlepší léčitel z Československa a byl tam vyfocený Milan a u něj byl 11-letý kluk. A vypadal jaký dva kluci, jeden malej a jeden velký. A pod tím bylo, že prostě on v Manile na tržnici tomu klukovi zarost pod jeho rukou roštěp. A to bylo odsvědčený, tam byli doktoři, jiní léčitelé. A já pak se seznámil až 12 let potom. A já mu říkám, to si fakt dělal ty? A on říkal, ne, to dělal ten kluk. To byly ty samoléčebné síly, o kterých mluví Klement Skuby, kromě jiných lidí. A třetí postava pro mě jako naprosto mimo kategorie je samozřejmě Jaroslav Dušek. To se nedá slovy vypovědět. Teď jsem se ho ptal, když skončil nouzový stav, tak mu říkám, a začali hrát znovu. Jo. A my uděláme příští rok v červnu v regeneraci vzpomínku, jak po roce, jak to bylo tehdy, protože já jsem dělal podobnou vzpomínku, když zanikla Milana Calábka první mandala v Klimenské ulici po povodních v roce 2002, A teď udělám tohleto, on to Dušek ještě neví, ale třeba mi to dovolí, jak to bylo po roce to představení. A tak jsem za ním šel a říkám, hele, a chybělo ti to hraní? A on říká, no, skvěle jsem si odpočinul. A teď jsem s ním mluvil včera a bylo vidět, že skutečně si odpočinul a že to je to Jaroslav v té nejlepší formě, jak jsem ho vůbec viděl. Úžasný. No, super. U toho Milana Calábka si vzpomínal, on měl obchůdek po listopadu, kousek od náměstí Republiky v takové uličce. Ano. A já jsem tam chodíval kupovat kazety nejdřív. Petra Pinělce, nakoupil jsem asi 30. Možná pak ještě víc s tím jeho songem Anděle, že jo. Mimochodem byl tady Petr Pinělc nedávno. Takže zase se to tak nějak hezky uzavírá. Tady tahle ta
parta, to se furt točí dokola. Přicházejí naštěstí noví. Přicházejí naštěstí noví a poctiví, kteří to nemyslí jenom jako, že tuhle tu branži nějak monetizují. A ono to, myslím si, nebo doufám, že jinak ani nejde. A bez peněz to taky nejde, ale nejde to jinak, než brát srdcem. A to je třeba úžasný pro mě ten Milan, který mu bude letos 80 a on je pořád stejně nadšený, jako když, to jsem ho neznal, když byl malej kluk a je v něm něco naprosto fantastického. Mimochodem to samý ty dva, co jsem jmenoval Dušek Kociánová, to je prostě jedna parta. Pro mě teda aspoň. Hmm. No právě, že víš, v téhle branži vidíme, jak hvězdy vycházejí, hvězdy zapadají. V každý branži, to je i ve fotbalu. Dobře, ale vem si ten Jarda Dušek, jak dlouho se drží na výsluní a neupadá. No, já nemůžu jako nikoho tady hodnotit, nebo jako proč, ale myslím si, že je to u toho Jaroslava, je to proto, že to je opravdu dobrý člověk. A to pozná každý, jenom se mu zahledí do těch jeho prostě newmanovských očí a vidí to, že to je, a takhle to je, Jaroslav, končím. A to je všechno. A tohle to byla většina léčitelů, který jsem poznal. Byli to prostě hodní lidi. A dělali to, a to byl dotaz, který dostávám, nebo když jsem to říkal kamarádům, jako jestli je to možný ještě. Teď jsem dostal signály, máme jednoho právníka, zajímavého člověka v Brně, jmenuje se Telec, Ivo Telec, a ten říkal, že na Jižní Moravě pár lidí žije, kteří jsou takhle prostě, tady v Čechách já už nikoho neznám, a co zemřel Pavel Váňa, tak to pro mě úplně skončilo. Já jsem byl u profesora Kahudy od roku 1983 člen a poznal jsem opravdu tu smetanu tehdy, co všechny, co žili. I jsme dělali se Zdeňkem Hankou knihu Léčitele, jak je neznáte. Z toho prvního dílu vyšel, druhý bohužel nevyšel, protože to jsme mysleli, že nemá cenu špinit papír pod 30 tisíc na jeho vydaný náklad, ale tam snad už žije jenom František Klouda v Okřížkách a doktor Vidra Václav v západních Čechách a jinak nevím. Je to prostě takhle to dopadlo. No, a oni jsou třeba neznáš, víš? No právě proto. A teď bych se rád seznámil. Jednoho člověka mi doporučil Jaroslav, zatím bych teda velice rád jel. A doufám, že se to dostalo do nějaké jiné polohy, než jenom prostě ty ekonomický, protože jednu dobu to vypadalo třeba takhle. Profesor Kahuda dával taková potvrzení, každému to bylo krytí. Ten a ten, já jich mám několik, u jednoho člověka je archiv, celý archiv psychoanalytické laboratoře, mám tam přístup, viděl jsem ho, mám hodně kopií doma. Třeba jako dojemně se dívá na to, že třeba Tomáš Pfeiffer dostal potvrzení, že byl tam. To bylo samozřejmě pro někoho, kdy přišel, on řekne, já jsem výzkum, VŠHT, tady to je. A těch lidí nebylo ani 100. Myslím si, 50-60 max. Přišla revoluce, najednou vzniknul svaz léčitelů a vzniklo tady 2000 léčitelů. Hmm. Kde byli předtím? Odkud se vzali? Ne, víš, to je právě trošku, řekl, pragocentrismus v mnohem, protože třeba u Vsetina v Pržně byl léčitel Machala. Mm-hmm. Dodnes jsou Machalovo mazání v lékárnách, tuším. Aha. A on dělal diagnózu podle moči. On měl papky kořenářský a ve 4 odpoledne tam na té pasece bylinky. Moji sestru, kterou poslali doktoři domů umří, tak tu zachránil. Moji tetu, která byla na invalidním vozíku, tak po 3 měsíci začala chodit, čili byl to opravdu pan léčitel. Je to možný. Tady se o něm nevědělo. Je to pravda. Josef Prouza taky nebyl registrovaný člen u profesora Kahudy. To byl můj jako vlastně životní kamarád. Hmm. A přesto do Baťňovic jsem za ním jezdil, když jsem mohl. Byl jsem tam 50krát. A to je pravdu máš. Ale ani on potom nejel do té Prahy Prouza. To musím říct, opravdu ne. Ale to nevadí prostě. To muselo přijít, stejně jako se vynořilo věcí, které už dávno nejsou.
v politice, v ekonomii, všude možně. No a teď jsme v těch prostě úžasných časech, 30 let o tom, přes 30 let, 33, to bude za chvíli, a to už musí nějak být znát, si myslím. Co jsi to tady nachystal na mě? Jiří? Prosím tě, to jsem si připravil. Tak tohle to je, prosím tě, speciálně pro tebe. To, co mi zachránilo vlastně zuby, je, podívej se, když třeba si dáš 2 deci vína a sedneš si do auta a tomu autu to neřekneš a zastaví tě policajti, tak naprosto zaručeně ty 2 deci, já mám jako 2 litry, to už asi ne, přehluší hřebíček. Nastav, prosím tě, dlaň. Dáme 3 a já budu tady vyvádět něco s tou lahví a ty mi řekneš, to už jsem vzal do ruky, ty mi řekneš, co to s tebou provádělo. Vyrábím, budem tomu říkat, hřebíčkový listerin, ale je to prostě normálně ústní voda. No šup s tím do pusy. A je to ústní voda z hřebíčku, kterou já dělám tak, že ty hřebíčky nepočítám, ale pokryju s nima dno, což bude za chvíli, a potom to nechám vlastně navždy. Sice v knihách s doktorem Jonášem nebo s Davidem Frejem píšeme nějakou dobu, ale já to tam nechávám navždy. Takhle vidíte, jak nádherně pokryje dno. Ty hřebíčky tam plavou. Jaroslave, jaký to je? Dobrota, co? Ano. To jsi nečekal. No, teď jsem byl naposled na kontrole zubů a mám je v lepším stavu, než když jsem přišel k zubaři mému doktoru Jindřichu Charvátovi do Statenic poprvé. Máme společnost s Martinou Kociánovou už 25 let zubaře a on mi říká, no to asi budou tyhle ty vaše věci. Takhle to otočím jednou, dvakrát a tohle s tím udělám několikrát denně. Je to ta nejlevnější vodka, kterou kde se ženu. No, tohle to je, prosím tě, Jaroslave, tvoje. Moje ústní voda. To je tvoje ústní voda. Tvůj je i ten hřebíček. Popiš jenom tak jako lehce, jak tě to bavilo. No, nesporně to zajímavé. Tak, díky. Takže tohle to si potom doma jako doplň a my si dáme, a aby jsme to trošku přebili, tak si dáme ocet. My máme tady v knize s doktorem Jonášem přírodní antibiotika, antivirotika v kuchyni. Máme, tam máš vodu? Výborně. Téma octový důkaz. A je skutečně dokázáno, že když si dáváte jablečný ocet na salát, tak on zlikviduje 90% jenom v tom salátu škodlivých mikrobů. Takže teď jsem tam trochu nalil do vody. Na zdraví, ať slouží. Ať slouží. Musím říct, tohle se nejlepší pít po ráno. To člověka nakopne úplně a vystuží na celý den. A třetí věc, to mám letos, to je moje premiéra. A to je, prosím, pampeliškový med. To normálně jsem vzal med, trochu ulil a dal jsem do něj tak akorát pampelišek. Oni pak takhle zvadli. Nevoní to moc vábně, je to silný. Jaroslave, nezlob se na mě, ten ti nedám, protože nevím, co by to s tebou udělalo, ale budu ti vyprávět, ano, jak to působí. A to je jeden z druhů antibiotických, antivirových medů, které jsme publikovali. To znamená, ty jsi to dopil? Ještě ne. Ještě. Je to síla, jo. A ještě mnohem lepší je ume ocet. Ale jablečný ocet prostě ten koupíte v každém hypermarketu, v jednom mají biokvalita, perfekt. Tak na zdraví. Ono už v Biblii je napsáno, že na každou nemoc je v přírodě lék. Takže dopijem to. Pro mě jako skutečně velký zdroj je matioli. A matioli je Dioscorides převyprávěný a na něj naražené zkušenosti italských renesančních bylinářů, kterých bylo několik v jeho době. A on má octu, ale mě překvapilo, kolik druhů. Jo. To jsou desítky druhů octa. Ocet podle Matioliho uvádíme. A
To je, Matyjoli byl, víš, že vlastně jeho překladatel byl Tadeáš Hájek z Hájku, který byl vlastně arbitrem pro alchymisty Rudolfa II. Jo. To znamená, to byli kluci velmi krasopisní. No, Jiří, myslím, že konec korunuje dílo. Jsme tady v praxi uvedli to, co praxi jsme tady... je potřeba, praxe je zásadní. Rudolf Steiner říkal, bez praxe vůbec nemá nic cenu. Tak však on taky. A život je praktický taky. On dal spoustu receptů taky. Takže já ti děkuju moc za návštěvu. Já děkuju za pozvání. Bylo to tady nádherné a doufám, že s regenerací tady vymyslíme nějaké akce. Kdyby přijel někdy Klemens Kuby, tak zkusím zalobovat, aby přišel sem, protože ten prostor nahoře je skutečně úžasný. A kdyby jsem našel bylináře, třeba jako Láďu Vytázka, přemluvil ho, aby z Litovle přijel do Prahy, tak uděláme s ním, jako jsme dělávali s Pavlem Váňou v botanické zahradě, tak uděláme tady odpoledne v dendrologické zahradě a finále večer tady. To by bylo, myslím, velice stylový. Super. Super. Takže děkujeme a loučíme se. Naschledanou.